No Brno dneska jako téma nemáme, tak já nevím, ne, to tady nakousávat, máme tady dva Brňáky. Ne. Můžeme nakousnout, my s tím problém nemáme. Trošku to nakousneme, tak pět... jste poslední, Martin, ty jsi vešel do Jámy Lvové teď, jako, a ani léčba pivarníkem zatím nevychází. Tak zatím nevychází, i když máme 4 zápasy, vlastně 3 body, 4 body jsme udělali. Co nám chybí? Chybí nám branky. Jo. Docela ta hra už se usměrnila, hrajeme docela dobrý jakoby kombinační fotbal, ale jenom po vápno. Což vždycky říkal ten slavný trenér pan Brickner, že můžeš hrát po vápno, ale rozhoduje se ve vápně. A my bohužel nemáme zatím hráče, který by ty branky dávali. Hráli jsme krásný zápas s Duklou, kde jsme si vytvořili 4 tutové šance, ale fakt tutové. Bohužel ten zápas skončil 0-0. Jo, včera jsme odehráli docela kvalitní utkání, začátek nám teda, to jsme zachrápali asi 20-25 minut, pak jsme vlastně druhý poločas dominovali na balónu, ale po vápno. Po vápno. Bohužel. Já tam vidím pozitivu z pozice fandy a člověka, který je v tom klubu jakoby zezadu, tak jsou šance. To je dobrý. Dřív to byl trošku problém. Potřebujeme, aby se nám probrali oba dva útočníci do zbytku zimy 100%. Pak se uvidí, že se dá posílit. Každopádně Kone i Škoda ty šance, které mají. Zaplať pambu se aspoň do nich dostávají, protože byl velký problém, že ty šance nebyly. Tak je to potřeba akorát proměnit.